Čus frajeři, v minulém videu před asi týdnem a něco jsem vás navnadil na vánoční soutěž o notebooky a sluchátka, tak je konečně na čase si něco málo říct o tom, jak to teda vlastně v reálu bude. Soutěže, kde můžete vyhrát notebook a sluchátka, budou nakonec dvě. První, ta jednodušší, je následující. Poslouchejte pozorně. Natočte, jak hrajete na tom nejstarším notebooku, který najdete. Můžete hrát úplně cokoliv, můžete hrát Hearthstone, Dooma, CSko, Starcraft, WoWko, Age of Empires nebo třeba Solitaire, podle toho, co to dokáže vůbec jako zvládnout za hru. Až budete mít video hotový, tak ho nahrajte na YouTube a dejte k němu hashtag Aležíšek a pžete mi na něj odkaz třeba do komentářů k tomu videu, nebo třeba můžete poslat na Facebook, ale ty komentáře jsou takový jistější. Ten největší chudák, respektive ten nejlepší chudák z vás, tak vyhrává nový notebook HP 255G5 Asteroid a ten druhý z vás, ten menší chudák, nebo možná méně úspěšný, si odnese perfektní sluchátka od Razeru USBčkový krakeny. No a protože ty soupeře jsou dvě, tak vám ještě dlužím tu druhou a ta bude taková jako výrazně víc hardcore a bude pouze pro ty nejtvrdší a nejlepší z vás. Natočte, jak rozbijete váš starý notebook. Jo, prostě ho zničte. Prostě ho úplně demontujte, zničte. Můžete použít kladivo, můžete ho přejet autem, můžete ho vyhodit z okna, můžete ho hodit do ohně, když to až se úplně vychrače jako nedělal. A tak dále. Akorát prosím vás, se u toho nikoho nesnažte zabít. Nejsme TV Twix. Díky. Odměny jsou stejný jako u předchozí soutěže, ten nejlepší bere noťas, ten druhej bere sluchátka. Takže do toho, dámy a pánové, času nemáte zase tak moc a taky vám ty ceny potřebuji nějak poslat, víte jak funguje Česká pošta, že jo? A nezapomeňte, pokud by se náhodou nezadařilo, vždycky se můžete nový noťas koupit na Alze. Takže dámy a pánové, přeju vám všem hodně štěstí a nech ty nejlepší z vás zvítězí.